Čus, vítejte u 3/4 dílu Don't Starve. Proč 3/4? Protože třetí díl neexistuje. Nebo takhle, existoval, ale teď už neexistuje, protože jsem ho ztratil, jelikož jsem přišel o hard disk, takže jsem přišel o to video, takže co se stalo vlastně v třetím dílu? Našel jsem slona jako důkaz, vidíte, mám tady sloní chobot, který můžu sníst, ale dělat to nebudu. Pak jsem našel ještě prasečího krále, ale hlavně jsem našel Maxwellův portál, což znamená, že se tam okamžitě jdeme podívat. Ještě jsem tam nikdy nebyl. Teďka vlastně tam budu začínat, dalo by se říct, na novo? Měl bych mít do začátku nějakou tyč, která vysílá signály. A ty signály právě, čím intenzivnější budou, tak... Chapter 1 of 5. Archipelágu. Jo, našel jsem tvůj portál. Jasně, vyzkoušíme něco daleko víc. Vyzývativnějšího. Tak a teďka máme tuhle tu tyč. Ano, velmi slabý signál. Tyjo, tady to bude asi těžší, co? Ona to teď bude dělat zvuky podle toho, jak blízko budu k nějaký součástce toho nového portálu, nebo tak něco. Takže vlastně teďka dalo by se říct, že začínáme znova, ale není tomu úplně tak. OK, takže já se budu teďka soustředit zase na sbírání nějakých surovin. Hele, to dřív snad nebylo, ne? Že by z těch stromů takhle lítalo to jehličí, nebo... Nebo jo? Se mi nezdá. To fakt dřív nebylo, jak z toho lítají úplně... Jo, to je hustý. Ten otřes, jak spadne strom, to snad také dřív nebylo, nebo jo? A nebo jsem to prostě tak dlouho prostě nehrál. Ale bobule, ne, seber to. Bobule, potřebuji bobule, můžu krumpáč? Ne, potřebuji křemen. Ježiš, pavouci, jo. Teďka takhle. No, půlku dne, přesně půlku dne trvá den, což je skvělý. Ten večer je docela dlouhý, ale noc už není tak krátká, se mi zdá. Že už... Možná se to trochu pozměnilo. Uvidíme časem. Tyjo. Ježiš, ne, tady je bažina. Ale to znamená, že bych tam mohl najít. Ale vidíte, jak se tam hejbalo v té zemi? Tam to úplně... Koukejte. Vidíte? Jak se tam vlní? A chapadlo. Já se jak tomu nebudu chodit, ono mě zabije. Tam mi vlezlo prostě chapadlo, který by dal... Abych dostal přes hubu. Teoreticky, když ten strom spadne, tak to je úplně takový nezvyk, jak se celá ta obrazovka zatřepe. Já se úplně bojím, co kde bouchlo, jo? To je pěkný nový poznatek. Mám dostatek surovin na ohniště? Jo, malý táboráček. Dobře, vyrobíme... To prčic, já jsem furt nenašel křemen. Se trochu bojím přes tu bažinu chodit, vůbec bych tady možná neměl chodit. O, chapadlo. Hnízdo? Ne, to je červidíra. Hele, to je papírus, nebo tak něco, z toho se dá vyrábět papír. Ale to nechci. Já tady chci hlavně přežít. Ano, je zírko. Hele, tam se dá rybařit, ale já nemám prut. To je veliká bažina. Za chvíli se stmívá. Rozhodně nechci přespávat v bažině. To se mi nelíbí. Ježiš, tady pavučin. Oh! Co to je? To se jezírko, OK. Tak nic. Oh, ne. Bojím se. Chapadel. Vy jste zlí od přírody, nebo ne? Jo, jsou zlí. Nech mě bejt. Máš hnusnej dům. Nepro... Pomoc, chapadlo! Bože, proč jsem chodil do kapelny? Do kapelny. Do bažiny. No jasně, stmívá se.
To je fakt skvělý. To prdá. Jsem si zrovna chtěl dělat... Já se bojím teďka. Haha. Jak si tohle. Nechci prý z bažiny. Proč mě nevez do ty červí díry? Ještě to je veliká bažina. Já tady fakt skapu. Mně se to nelíbí. Zapálím. Aua. Ne! Ne. To můžu taky zapálit? Ne. To bych ani neskoušel radši. Ale tyhle stromy zapálíme. Hofte! Pálí! Já, tady někdo umřel. Hele, krumpáč, to se mi hodí náramně. Cutstone. Pracovaný shooter. Či tak něco rozseknutý. Za chviličku už bude leta úplně kruťácká noc. Tohle je jenom takový stmívání. Hele, tahle bažina je úplně... Mám mapu. Bože můj. Proč jsem na ty bažiny chodil? No, aspoň jsem našel krumpáč. Komár? On jde za mnou. Nech mě. Já se bojím. A tady se něco pere. Kapadla. Kapadla a pavouci. Hej, to kapadla si docela vydrží. Kapadla si docela vydrží, jak to koukám. Ajej. Vyšla mi pod pochodeň. Já se bojím. Nechoďte na mě. Hlavně ať by... Ty vole. Tak to je mazec. Ne. Já jsem tady na procházce. Dobrý den. Naschle. Už mizím. Jdu pryč. Chci najít nějaký bezpečný místo, kde jsou táboři. Tady jsou všude pavouci. No prčic, proč se fakt lezli ty pavoučiny úplně toho ztraceně lituju. Pavoučiny, bažiny. Lituju toho. A bojím se těch chapadel. Haha, to byla pavouka. Včera. To je dobrý, jak se na to úplně všichni zběhnou. A nevšímají si mě. Zatím. Yes. Konec. Bažiny. Ha. Žiju. Ha. Tak tohle bylo hustý. Opět si mrkvičku. Protože to je dobrota. Mňam. Ještě něco. Tohle. Bobularium. Jo, to ještě jedno. A tak ještě jedno. Abrý, stačí. Tak pozbírám tady nějaký blbůstky a mám krumpáč, mám sekiru a mám tuhle tu tyčku. Ok, trošku si to uspořádám v inventáři. To už jsem sebral, jo. Batoh si pak musím vyrobit. Hodíme tady jedno dřevo. Jeden špalek. Nemůžu se tady moc potloukat okolo, protože nic nevidím pořádně. Houba. Tyhle ty pidi stromečky se mi kácet vůbec nechce, z těch není moc dřeva. Mám za chvilku už je stejně den. Opeču si na cestu semínka. Lepší něco aspoň. Než nic. A za chviličku se rozední. Ano. Tam teda. Jú, hustá houba. Ale já ji nechci. Ha, křemen. Hele, co to je za strom? Tady jsem začínal, že jo? Bez tak. No jo. Chop. Nechci to kácet. Takový škovej strom. To nechci tam klidně schně. Oh, no už je asi schnilej. Černý úplně. A ne, není spálený na uhel, určitě ne. Aspoň, že je tady docela dost jídla, jo. Jo, a další mrkve, tam jsou bobule, ňamy. Budu mít hrsto, no. Hele, past bych mohl na králíka. Můžu past? Ne, potřebuju trávu. Tak nasbíráme nějakou trávu, no. Čekat. Jo, tam je to definitivně slepě, krát tady je to... obsadlo. Červí díra.
A zatím se mi tady docela líbí, až na tu bažinu. Počkej, tady je to... Já jsem na ostrově. Hej, tak tohle je... Možná, že tam se to dá někam. Tady něco možná je v tomhle. Tam je něco úplně... že mi to takový světlejší. Možná tam začíná jiný biom. Každopádně, já když tak půjdu do ty červí díry. OK, nějaký stromy. Tahle. Já se bojím. Jo, dobrý. Jsem si vzpomněl úplně na ten incident, jak mě zabil ten hrozně velký strom živej, ten ant. Hnusný. Ant. Ant. Je to ant. Stromový ant. Co mi z tohohle dropne? Oh, uhlí! Takže jsou přece jenom spálený ty stromy. Vem to. Tak to se mi líbí. Tím se dá dobře topit a taky se z toho něco dá vyrobit, mám takový dojem. Jú, mrkev, mrkev. A ještě tamhle byly bobule, ty si vezmu. Ty tady je docela dost ty trávy. Kolik jí mám? 4. Jenom 4 trsy jsem nazbíral za takovou dobu. Co jsem tam dělal? No, jídlo především. Tak jo. Vlastně natáčím jeden. Jak vylez. Kroča. Vlastně natáčím jeden. Tohle je druhý den. Tak to necháme se zase až do třetího. Teda... Ne, počkáte, jak to je. Jeden den má 8 minut. První den uběhl, teďka je polovina druhého dne. Jo. Tak jo, jdeme do červí díry. Protože nic jiného se mi tady jec pořádně. Čau! Tak to už dělat nikdy nebudu, on je kous. Spíš jsem se píchnul. A tada, jdem pryč. Doufám, že budu někde pěkným biomu a ne žádný bažině, prosím. Ho! Oh, Tam je zrovna další červí díra. Jo, jsem dost daleko. No ale jsem na nějaký poušti. Nebo se... Hele, dřevo, dřevo. Tady někdo chcíp. Jo, a sekira. Já mám skoro plný inventář. A hele, tamhle je buffalo. A tamhle mají hovínko, to sbírat nebudu, protože nemám místo. Ale počkat. Už jo. Fuj. Já jdu tady něco jiného než savanu? Z toho oddálím trochu. Aha, tak to už nechci. Aby tam byly ty mraky, to se mi nelíbí. Jo, tak aspoň víc vidím. Tady vůbec nic není. Já se vrátím a skočím do ty druhé červí díry. Ještě bych si chtěl zkontrolovat, jestli mám... Nemám žádný kámen. Ale když tak na ohniště mám, takže noc bych přežil, jídlo taky mám. A už se stmívá zase. Jdu správně? Jo. Ty je takový veliký stádo. Hele! I must be getting pretty close. Jdu správně. Ale teď ten signál zeslabuje. Ne, teď už špatně. Na druhou stranu. Jdem to. Takhle je to lepší. Tady je díra. Hej, to je úplně zajímavý. Ne, to jsou kytky. Ale vezmu si je. Tohle je zase jiná, nebo to je ta sama? Jo, to je ta sama. Se těším, až to najdu úplně. Hele, co to je? Aha, this thing is going crazy, a oni spějí ty kohouti, A tam je ten, ne, prosím, nech mě. On střílí elektriku.
Já ho znám. No a našel jsem to místo, dobrý, tak ať už to nehuláká. Buď hodnej, hezky spinkej. Ne, nech mě, nekoukej se na mě, vůbec se na mě nedívej. Hele, stopa. Jú. Najdu novýho slona. Maybe. Aspoň ho vidíte. Ty, tady je další čery díra. Hele, ale už se bude úplně stmívat. Si budu muset udělat ohniště. Ty brďo, tak jsem našel tady hec nějaký monument, kde jsou takový robotický poníci, koníci. Teďka budu asi stopovat. Dobře, tak stopování bude muset počkat. Tak. Můžu zatopit hovínkama. Ono to udělá čout. Nečekaně. Opeču si nějaký jídlo. Opět. Ještě natočím třetí den. A pak ten díl ukončím nejspíš. Jo. A pojmenuji to teda, bude to pojmenovaný jako čtvrtý díl. Důvod vám je znám. Už. Takže tak. Můžu si vyrobit něco užitečného, třeba batoh? Backpack. Aha. Ale na to bych potřeboval... tohle. Jo, potřebuju zlato a 4 šutry. A pak si můžu udělat batoh. A můžu si udělat brnění z trávy. Jenže mi to sežere všech... skoro všechnu trávu, kterou mám, tak to nechci zas. To by se mi nevyplatilo. Budem stopovat ty stopy. Ano, stopy. Stopovat. A najdeme tak slona. Možná. Doufám. Jo, tady další stopa. Jo, směřuje dolů. Haha! Už musíme být blízko. A teď doprava směřuje směr stopy. Ha, ha, ha. Jo, že ta stopa je čerstvá, já už musím být zatraceně blízko. A je tady. Vidíte? Vypadá úplně stejně jako ostatní. Skoro. To je další červí díra. A já se bojím ale na něj teďka zautočit, když tady jsou ostatní tyhle ty blbci. A já taky nemám brnění. Co když on mě zabije? Ale je z něj kupa masa. A on, dobrý, on mě tak zdrhá. To je super. Sluně, stůně, já tě rozsekám, pojď sám! On je moc rychlej, musím ho zahnat do kouta, stůj! Hlavně ať neběží tamhle k těm. Stůj. A když tě ne, tam neutíkej, oni mě zabijou, kvůli tobě. Slone, hloupej. Já tě musím, tak, naběhnout pěkně. A teď tě zaženu do rohu. Počkej, jo, tak. Au, dobře, tak s ním bojovat, počkat. Dobrý. Špatný. Pomoc! Pomoc! Pomozte mi! Hodí mě psychopat! Skoč tam! Oh. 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 Bez brnění už na ně nejdu. Je to sem zase! Já nechci být mašině! Teď já vyjde z života! Nejsou prasečí hlavy. A já tady nechci umřít! Najdu tady něco novýho? Doufám, že nesmrt. Nevypadá to tady moc hostině. Signál is very faint. Nevím popravdě, co to znamená faint. A předpokládám, že ten signál zeslabuje, nebo tak něco. A něco tady hučí úplně. Třeba tady najdu nějakou součástku. Nejsou tady žáby,
ku podivu. Hele, musím se, už se blížím. Oh, tam byl chapadlo. Hej, tady je další, už se tam vlní ta zem. Našel jsem něco. Je tady trpa. Tam něco probliklo. Když tam se zase něco mlátí. Ok, určitě chci tohle. Místo ty sekiry slabý, co? To nepotřebuji. A tohle krabičku potřebuju za každou cenu. Ok, tak si mě mrkeš. Co se tady bojuje? Aha. Tak se mlaťte, no. Jdu pryč. Trpaslíka nepotřebuje, k čemu vůbec slouží. Oni rozsekali to chapadlo. Dobře oni. Hele, co to je? Ryba! A žabí nohy. Žabí stehínka. To je jídlo. Tyjo. Jestli rozdělám ohniště. A opeču si to. Možná. It's a plan. Nevidím na dno. Tyjo, ryba. Jídlo. Co nepotřebuju? Vůbec nepotřebuju. S ním tyhle semínka. Ňam. Chci tu rybu. Ty žabí nohy vůbec nevím, jestli se dají opíst nebo tak něco. Každopádně mám rybu. Tam je. Podívejte, ona se ještě. Jo, to je hustý ta ryba. Do prdele! Já jsem si toho nevšiml. Ne, já jsem si toho nevšiml! Dobrý. Přesně tak, jak jsem předpokládal. Můžeme tam jít úplně znova. Tak a první pokus se nezdařil, no. Tak já tady ukončím teda ten třetí díl, teda lomeno čtvrtý. A uvidíme se zase příště. Do té doby se mějte hezky česky a zdarec.